odstartováno Cichotín. Koš 4,5. Voda 8,65. Rozdělováč 13,28. Lístřík 17,23. Škoda do pravého terče. Výsledný čas 20,18. Příprava družstva z Jabloňan. Já jste to dali ten? V loňském roce se muži z Jabloňan u nás zúčastnili a bylo z toho 10. místo. Je to čas, časem 21.64. V letošním roce bylo družstvo z Jabloňan vyhlášeno ve Velké ceně Blanecká jako skokan roku. Startovat Jabloňany. Koš 4,37. Konec mašiny 8,68. Voda na rozdělovači 13,67. Výstřík 18,29. Ale pravé prout až teď. A výsledný čas 25,07. Startováno hasiči Výsonín, koš 4,13, voda 7,59, rozdělovat 12,72, toho pravého terče. Kluci jsou hodně daleko na naše terče, ale výsledný čas 25,84.
se musíš dívat daleko ledem. Na druhou stranu, tam jsou terče. A bylo odstartováno hasiči Moutnice. Koš 580. Voda z mašiny 10. Rozdělováč 1587. Výsledný čas hasiči Moutnice 22,35. Voda z mašiny 8,70, ale tam problém aspoň. Takže neplatný pokus, horní pozíčí.